Náměstí Svobody v Bučovicích patřilo v sobotu 15. června příznivcům motosportu. Vícemilický motoklub ve spolupráci s městem Bučovice zde uspořádal FMX show. Tou provázeli slovy Josef Brichta společně s Jiřím Šarmanem. I za město Bučovice, i za mě vás velice zdravím a vítám tady v Bučovicích na náměstí. Chtěl bych poděkovat organizátorům panu Kalousovi a motoklubu Vícemilice za uspořádání této akce. A je to taková vlastně po téměř 25 letech vzpomínka na ten bučovický motocross a supercross. Takže užijte si dnešní den a ještě jednou díky všem pořadatelům a sponzorům. Odkud si přijel k nám Bučovic? Přijel jsem z Vlašimi. S vašimi, ale pokud vím, tak pocházíš z Vyškova. Tak jsem vyškovský rodák, je to tak. A jak to vlastně s tebou a s motorkou začalo? Kolem roku 2000 si myslím, že jsem začal motokrosovat a rok 2009 jsem právě u Petra skočil jsem poprvý rampu, takže od té doby to zamiloval a zůstal jsem to. Ale Petr Bučovický začínal s něčím, který se říká freestyle a začínali tady s tou skupinou jezdců závody v supercrossu Čiklínka. Takže Petře, aby se tě zeptal, vzpomínáš si na Bučovice a jak na ně vzpomínáš? Tak dobrý den, jsem strašně rád, že jsem se dneska objevil. Nevím, že byste koupili kvůli tomu tady, ale jedu s vaši před hodinou si předvídám, takže jsem spěchal, abych tady mohl být a to mi to nevidělo, protože v Bučovicích mám velký vzpomínky, zajímal jsem tady na ně moc, můžu jiné čtvrtstoletí, protože jsem si tak slavnostně obličený. Před 25 lety jsem se tady ještě vzpomínal, protože to je první kdy, to se nestalo jiné, tak to začínalo i moje tady. Slovech protagonistů motocyklové show již přišlo na ukázku freestyleových skoků Pavla Poláška s komentářem Petra Kuchaře, závěrečným svezením dětí na motocyklu s dodržením bezpečnostních předpisů a podpisovou akci Pavla Poláška. Je to tam, jak... Málačka. Heel flicker! No footcan na obě strany, dneska v roce 99. Ale to nebyl kofi, ale korrát. Teď je tady switchblade. Co? Tomato! Heart attack in! Ale to až potom. Ale taky záleží na vás. A co vám je tu čertěcové? Tak to viděli, ale... Pavel Hamora ještě jednou. Já, trochu nakřivo. Lidé chce přetočit. Bohužel se to stalo mně. Ale to je škoda.